let nesmí vykonávat funkce ve veřejné správě. Podle obžaloby Toma v roce 2010 podepsal dodatek ke smlouvě na IT zakázku v hodnotě 37 milionů korun, aniž by ji schválila rada města. Obvyklá cena za podobnou zakázku může být podle znalců až o 12 milionů nižší. Naším hostem je výkonný ředitel Svazu měst a obcí Daný Ránek. Dobrý večer. Dobrý večer. A vystupuje programový ředitel Transparency International Radim Budeš. Dobrý večer. Dobrý večer. Nutno říci, že exprimátor se hájil tím, že původní smlouvu roku 2007 chválila rada města. U dodatku z roku 2010 dobrý pracovníci odboru informačních technologií ujistili v tom, že postupuje správně. Jak významný je toto případ pro vyjasnění, kam sahá odpovědnost volených zástupců, paní Ránku? Tak to samozřejmě významné bude až v okamžiku, pokud to nabude právní moc, že se docela podstatně změnily právní předpisy, zejména tedy občanský zákoník, protože tam se neprokazuje pak úmysl, trestného činu samozřejmě může, ale nemusí, může to být nedbalostní a ten nový občanský zákoník dokonce říká, že nedbalosti se dopustí ten, kdo by mohl tušit, že na tu funkci nestačí a neodstoupí. Pane Budeši, je v legislativě pro podobné případy tedy dostatečně vymezeno, co už lze považovat za zneužití pravomoci? Myslím si, že kuchařku, ten přímý návod, legislativa nedává. To, co má být považováno za zneužití pravomoci úřední osoby, dotváří ta jednotlivá judikatura, která se trošku posouvá. Takže z tohoto hlediska těžko najít manuál, ve kterém si prostě jednotlivý volený představitel najde, co ještě může a co už nemůže. Ale je tady potřeba říct, že tady existují zákony, jako je zákon o finanční kontrole, které ukládají poměrně rozsáhlé povinnosti toho přípravy těch rozhodnutí finančních. A tady si myslím, že v tomto konkrétním případě všechny ty kroky naplněny úplně nebyly. Čili v tomto konkrétním případě to vidíte jednoznačně, nebo připouštíte, že pan Toma mohl jednat v dobré víře, že dodatku ke smlouvě prostě posvěcení radou města nepotřebuje? Tady je strašně zajímavé a paní soudkyně na to upozornila, že celý ten proces od té chvíle, kdy přišla ta nabídka k tomu schvalování, proběhly 4 pracovní dny, během kterých si by se měl vyjádřit správce rozpočtu, odbor IT, právní odbor, měla by proběhnout předběžná řídící kontrola a teprve potom následovat podpis. Takže buď to tohle proběhlo v teda zcela geniálním čase, nebo tomu nebyla věnována pozornost a pak je to selhání té systémové přípravy, a nebo někdo měl velký zájem na to, aby to proběhlo rychle a právě bez hlubokého zkoumání. Která z těchto variant platí, těžko říct. Jaké z tohoto případu může plynout poučení pro samosprávy, pane Jiránku? Ne, tak to samozřejmě znova bavíme se o nepravomocném rozsudku zatím. A navíc ty zákony se dynamicky mění, bude nový zákon o veřejných zakázkách a podobně. Já si bohužel myslím, že čas toho poučení bude v tom, aby se všichni začali chovat alibističtěji, aby pokud možno nikdo nic nerozhodoval. Musíme si také uvědomit, že starostové a starostky jsou v podstatě jediný, kdo ručí veškerým svým majetkem, protože kdyby to samé udělal státní úředník nebo například ministr, tak on ručí 4,5 platy, zatímco starosta jako volený představitel ručí celým svým majetkem. A dostávají se tedy politici na úrovni právě starostů nebo primátorů často, řekněme, na tenkou půdu, co se týče rozhodování o veřejných zakázkách a podobně? No, dostávají. Vemte si jenom třeba to, že od 1. ledna, aniž by to obce řádně byly informovány, nemají pojištěné sklady v normální bankách. To znamená, že pokud peníze se uloží na účet a ta banka zkrachuje, tak obce nedostanou ani korunu. Na druhou stranu, pokud ty peníze nechají v České národní bance, která zpravidla nevyplácí žádný úrok, někdy se dokonce bude záporný, a ta banka neskrachuje, tak pokud to nechají v ČNB, tak mohli připravit tu obec o ty úroky. Pokud to dají do banky a ta banka zkrachuje, tak obec přijde o celou tu jistinu. V každém případě mohou spáchat trestníče. Jak mě stejnou otázku odpověděl Radim Budeš, je ta legislativa v současné době dostatečná, nebo opravdu to povede spíš k alibismu, jak se domnívá paní Rány? To je těžká otázka, protože jsou obrovské rozdíly mezi
obcemi, mezi velikostí jednotlivých obcí a tudíž i možnostmi nějaké odborné přípravy. To znamená, na jedné straně ty velká města mají tu kapacitu, úřední kapacitu, finanční kapacitu si ověřit některé postupy. Na druhé straně u těch malých obcí nebo i malých měst to skutečně může být velmi nepříjemné pro ty volené představitele. Pane Jiránku, ukazuje se, že je tedy správný záměr, že by hospodaření obcí napříště měl kontrolovat nejvyšší kontrolní úřad? No, s ohledem na to, že TRIE uvádí, že hospodaření obcí bude kontrolovat asi 10 osob při počtu 6253 obcí, tím, že ta kontrola by vycházela jednou za 200 až 300 let, takže nevím. Takže ani pan Bureš si nemyslí, že by toto opatření mohlo vést k většímu tlaku a k lepší kontrole té hospodaření obcí na nejrůznějších úrovních? Tak já si myslím, že to je určitě správné a potřebné řešení a i kdyby zkontrolovali dvě města, tak to může být užitečné, protože si vyberou prostě ty informace, které mohou být nějakým způsobem podezřelé. A zároveň ten údaj, který pan Jiránek uvedl, správný údaj, naznačuje, že rozhodně nehrozí to, že by se na tisíce malých obcí vrhly stovky kontrolorů. Takže je to vybrané opatření, které prostě může mít smysl, byť prostě se na některé obce skutečně nikdy nedostane. A pane Jiránku, kdybyste měli legislativní pravomoc, jaký podnět byste v tomto smyslu vydali? No určitě jednotní praxe těch kontrol, protože problém je, že v České republice kontrolují obce jenom na úrovni České republiky asi 7 orgánů. A zpravidla je to tak, že se zatímco ÚOHS při kontrole toho výběrového řízení řekne, mělo se postupovat takhle, tak NKÚ řekne, mělo se postupovat jinak a auditní orgán ministerstva financí řekne ještě něco jiného. Takže to, co je prostě nejhorší, je, že praxe jednotlivých úřadů je odlišná. To se stalo vlastně i v případě Blanky a Opencard, kdy když nic neudělali, tak jim hrozil jeden trestný čin, a když něco udělali, tak jim hrozil jiný trestný čin. Čiže to, co bychom my potřebovali nejvíc, je sjednocení kontrolní praxe, aby nález nějakého kontrolního orgánu ten druhý kontrolní orgán přebíral, nikoliv aby ho rozporoval a řešil si spory mezi úřady prostřednictvím města. Souhlasíte s tímto pohledem, pane Budeši? Ne, tak ten problém, který pan Jiránek popsal, je určitě prostě vážný a v tomto smyslu zcela souhlasím. Nevím, jestli je úplně možné přebírat ty kontrolní závěry od jiné instituce, ale hledání tohoto sjednocení kontrolních postupů a kontrolních nálezů na podobné situace je určitě velmi žádoucí. Tak to byl programový ředitel Transparency International Radim Bureš a také výkonný ředitel Svazu měst a obcí Dan Jiránek. Panové, oběma děkuju. Nashledanou. Hezký večer. Přišli jsme zde o velmi hmatatelný pozůstatek kořenů jedné církve, komentovala poradkyně amerického ministerstva zahraničí Susan Botová fakt, že radikálové z Islámského státu těžkou technikou, buldozery a výbušninami doslova obrátili v prach nejstarší zachovalý křesťanský klášter v Iráku. Jeho zkázu potvrdili satelitní snímky, z nich je patrné, že klášter svatého Eliáše pocházející ze 6. století je v troskách. Předního odborníka na dějiny východního křesťanství Michala Řoutila z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze jsem se zeptal, za jakých okolností byl postaven a jak významný objekt to byl v dalších staletích pro křesťany v tomto regionu. Klášter svatého Eliáše vznikl během velké epopeje zakládání klášterů v této oblasti a Asyřskou církví východu. Tady se říká, že v roce 595 dlouhá století přecházel z rukou do rukou, asi do roku 1000 byl ve vlastnictví Asyřské církve východu, tedy Nestoriánů, potom byl v rukou Chalkovitů, potom na závěrečné fázi Chaldejců, což je nejpočetnější církev, nebo byla ještě tedy nejpočetnější církev v Iráku. A jak dlouho plnil klášter původní, řekněme, spirituální nebo misijní poslání? Býval často terčem útoku? Prakticky vždycky, když se zhoršila situace, ať už to bylo za perských vládců nebo za jiných muslimských vládců, vždycky k nějakému pronásledování došlo. V 18. století byl významně poničen, ale v podstatě na začátku 20. století byl opuštěn. Takže až do začátku 20. století plnil svoji funkci nejenom pro křesťany, tak jak se v této oblasti stává duchovní radu a pomoc zahledali i muslimové. Co tady ta ztráta této památky znamená, pokud jde o křesťanské stopy v převážně muslimském regionu? Je to samozřejmě vážná ztráta, ale je potřeba ji chápat v řadě dalších vážných ztrát. Existují zde ještě
starší kláštery, klášter Marbenhal ze 4. století, který byl také poničen. Celkově bylo v okolí Mosulu a v Mosulu samotném zničil na 100 chrámů a klášterů, takže je to jedna z velkých čistek, které tam dělá Islámský stát. A dá se říci, že toto, tedy ten klášter svatého Eliáše, byla architektonicky pozoruhodná stavba? V podstatě nikoliv, byla zajímavá samozřejmě již svojí starodostí, ale vzhledem tomu, že byla dlouhodobě opuštěná a od roku 2003 sloužila i jako základna pro americká vojska, nejednalo se o památku, řekněme, prvotřídního významu. Daří se tedy takzvanému Islámskému státu postupně likvidovat vše významné z křesťanské kultury odkazu v této oblasti? To se mu daří, ale nejenom křesťanské, on soustavně ničí i muslimské památky, i buddhistické, i památky antické. On vlastně likviduje všechno, co mu stojí v cestě. Pro křesťany je to zvlášť tragické, protože nemají zastání a musí pomalu směřovat, že to 2000leté působení v této oblasti končí. Dodává doktor Michal Řoutil z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze a uzavírá publicistiku hlavních zpráv. Ke slyšenému se můžete vrátit na webu zpravy.rozhlas.cz. Za okamžik vám jak Radiožurnál, tak Český rozhlas Plus nabídne další aktuální zprávy. Pěkný večer a příjemný poslech přeje Vladimír Kroc. Radiožurnál je 6:30. Zprávy a Tereza Tomášková. Povinné očkování dítěte můžou rodiče podle ústavního soudu odmítnout i kvůli svobodě svého svědomí. Za své rozhodnutí by pak neměli platit pokutu. Ústavní soud se zaslal rodičů z Tišnova na Brněnsku. Odvolávali se na to, že vakcinace podle nich může poškodit zdraví dítěte. Německá kancléřka Angela Merkelová dnes oznámila, že chce podstatně snížit počty uprchlíků přicházejících do země. Nové návrhy na řešení uprchlické krize představí v polovině února. Klíčovou roli podle ní musí hrát Turecko. Také Rakousko dnes oznámilo, že počet nově příchozích omezí. Letos přijme maximálně 37,5 tisíce žadatelů o azyl. Na 5 let do vězení poslal soud českobudějovického exprimátora Juraje Tomu. Podle obžaloby neoprávněně podepsal dodatek ke smlouvě na IT zakázku a způsobil tak škodu 12 milionů korun. Částku musí Toma zaplatit a 5 let nesmí vykonávat funkce ve veřejné správě. Novým generálním ředitelem Českého rozhlasu bude René Zavoral, současný náměstek pro program a vysílání. V tajné volbě ho zvolila Rada Českého rozhlasu. Ve druhém kole porazil bývalého člena představenstva vydavatelství Mladá fronta Tomáše Skřivánka. A rozhovor s René Zavoralem si na Radiožurnálu poslechněte hned po zprávách. Kontrolní vzorek ruského chodce Jemelianova nepotvrdil přítomnost zakázaných látek. Elitního závodníka tak komise zbavila podezření z dopingu. Původní test odhalil v létě v jeho těle krevní doping EPO. Za druhý prohřešek proti pravidlům hrozil Jemelianovovi doživotní distanc. Zelená vlna. Doprava aktuálně. Dopravní nehoda na brněnské dálnici a na Děčínsku teď podrobně. Na brněnské D1 na 186. kilometru směrem na Prahu se srazila 2 osobní auta. Vytvořila se několika kilometrová kolona a zdržení je 25 minut. Na Mladoboleslavské D10 na 60. kilometru směrem do Prahy je v pravém pruhu vysypaná sláma, je to tam velmi nebezpečné. Podíváme se na trasu Křižanov, Nové Město na Moravě. A po celé té trase jsou velmi neudržované, nebo velmi špatně udržované, až neudržované silnice. A místo to strašně klouže. Je tady minus 6 stupňů Celsia a opravdu ty silnice jsou nebezpečné. Klouže to i mezi Tanvaldem, Kořenovem a Harachovem, problém mají hlavně kamiony. A mezi Děčínem a Českou Kamenicí blokuje provoz nehoda u Markvartic, komunikace je tam neprůjezdná. Tolik doprava aktuálně. Zelená vlna, zavolejte tyky 812 2012. Počasí. V noci bude zataženo oblačno, většinou se sněžením. Kránu by se měla od severu částečně protrhávat oblačnost. Teploty minus 4 až minus 8 stupňů, při vyjasnění a na sněhu minus 12. Zítra by mělo být polojasno až oblačno, ojediněle sněhové přehánky, na horách na severu až zataženo a místy slabé sněžení. Teploty přes den minus 5 až minus 1 stupeň, na horách minus 9. Tolik zprávy Radiožurnálu, slovo má Jan Pokorný. Dobrý večer, tady je Radiožurnál, no a naším hostem je
Generální ředitel Českého rozhlasu, tedy od dnešní půlnoci, René Zavoral, zvolený dnes ve druhém kole počtem hlasů 7 od celkem 9 radních. Tak blahopřeju ke zvolení. Děkuji. Opravdu je to od dnešní půlnoci? Je to opravdu, aspoň doufám, od dnešní půlnoci, ale usnesení. Ale to může se ještě něco stát. No to určitě, můžu si představit cokoliv, ale až od půlnoci by to mělo platit podle usnesení rady. Zatím jste si ještě nechopil funkce a já už se vás zeptám na závěr vašeho funkčního období. V jakém stavu byste chtěl za těch 5 let předat rozhlas? Já jsem dnes vlastně ve svém projektu, ve svém vystoupení říkal pánům radním a paní radní to, že opravdu žijeme ve velmi turbulentním světě a je mi jasné, že za 5 let bude Český rozhlas muset reagovat na úplně něco jiného, než je zvyklý dnes. Konec konců ty věci se províjí rychle. Já bych chtěl, aby Český rozhlas byl nenahraditelný médium, aby nestratil ze své pozice v mediální krajině Českého rozhlasu, aby pořád byl opravdu tím důvěryhodným médiem, ke kterému se posluchači ubírají. A budu si přát, aby to byl rozhlas, který bude samozřejmě už dnes velmi moderní, bude reagovat na moderní trendy, bude možné, řekněme, používat jeho obsah přes různé distribuční platformy a podobně. Čili aby to bylo moderní médium veřejné služby. Jste zkušený manažer, přestože vám je teprve 39 let, takže jeden z nejmladších generálních ředitelů, nepočítám nejdruhli Vlastimila Ježka, který nastupoval ještě mladší do funkce generálního ředitele. Které zkušenosti z vašeho profesního života se vám určitě hodí pro práci generálního ředitele? Já jsem velmi rád, že jsem vlastně v průběhu své praxe v Českém rozhlasu prošel v podstatě jak neprogramovými součástmi, tak i tím programem. Jsem za každou práci, kterou jsem zde vlastně za posledních 15 let vykonával, začínal jsem opravdu na řadové pozici, když jsem vlastně marketingového specialisty. Postupně jsem se vypracoval až v programového šéfa, čili jsem za toto velmi rád. A to, co považuji opravdu za velkou výhodu, že troufám si říct, že vidím skoro do každého kouta této ctihodné budovy i v regionálních stanicích Českého rozhlasu. Každému z kandidátů na generálního ředitele někdo něco vyčítal. Vám například to, že jste v tom uplynulém angažmá byl vlastně vedle bývalého generálního ředitele Petra Duhana. Je to pro vás do budoucna zátěž nebo výhoda? Ještě než odpovím, tak já bych opravdu chtěl využít této příležitosti a poděkoval generálnímu řediteli Duhanovi. On neodcházel ze své pozice za, řekněme, špatně vykonanou práci, ale úplně z jiných důvodů, které jsou obecně už veřejnosti známy. On mi dal před 4 lety příležitost se podílet na vedení Českého rozhlasu a toho si nesmírně vážím. Já to neberu ani jako výhodu, ani jako zátěž, spíš to beru jako fakt. My jsme se, nebo respektive za ty 4 roky jsem poznal řadu věcí, které samozřejmě jsme udělali z mého pohledu velmi dobře, některé naopak, řekněme, se úplně něco povedly. A celá ta zkušenost se mi může teďka hodit. Já razím heslo, kdo nic nedělá, nic neskazí. Pokud je člověk schopen se ohlédnout, schopen nějaké sebereflexe, tak si pořád myslím, že to je dobrý zase vklad do té další práce. Ostatně říkal jste i dnes před radou Českého rozhlasu, že se umíte poučit z chyb. Z kterých zejména? Úplně to největší chybu, kterou přiznám, je to, že se nám nepodařilo pro změny, které jsme v Českém rozhlase před 4 lety začali realizovat, získat zaměstnance. To považuji za velký problém, protože pak se samozřejmě i celá restrukturalizace velmi těžce prosazuje a pokud lidé nechápou, pokud nechápou její výhody zaměstnance, tak je to velmi, velmi obtížné. To je ta jedna z velkých chyb. Potom jsem dneska uváděl některé dílčí neduhy, řekněme. Já mám za to, že bychom neměli reagovat na pouze roční rozpočet, ale že by Český rozhlas opravdu měl mít po celou dobu mandátu generálního ředitele 6letý tedy finanční plán. Určitě musíme dotáhnout konce personální práce. Tady vidím spoustu deficitů, čili práce se zaměstnanci, tak abychom si ty kvalitní profesionály, kteří tvoří Český rozhlas, udrželi dlouhodobě. Určitě budu chtít zjednodušit organizační strukturu a vůbec styl řízení v Českém rozhlase. Už jste mluvil o tom, že chcete vypracovat 6letý finanční plán, zasadit se také o indexaci koncesionářského poplatku, o změnu pravidel u daně z přidané hodnoty, zvýšit výběr poplatku u právnických osob. To znamená, že musíte taky přesvědčovat zákonodárce. Je tohle taky role generálního ředitele? Určitě ano. Nebyla to moje role programového šéfa, ale je to určitě role generálního ředitele. Pakliže on stojí v čele... Generální ředitel lobista? Generální ředitel lobista nikoliv, ale generální ředitel ten, který se musí chovat vůči médiu veřejné služby jako odpovědný hospodář. Generální ředitel ví, že pro rozjezd řady nových projektů a pěkných hezkých pořadů pro posluchače Českého rozhlasu musí taky zaplatit. A aby uměl zaplatit, musí hledat zdroje. A ty zdroje právě jsou z mého pohledu právě v indexaci rozhlasového poplatku nebo právě i v oblasti DPH. Z těch dalších věcí, které máte v plánu a o kterých jste mluvil, je, že by měl vzniknout etický panel a také ombudsman pro agendu posluchačských stížností. Ostatně tuším, že to byl jeden z členů rady, dnes kvůli její předseda, pan doktor Šafařík, který se vás ptal, jestli se tím nebude dublovat vlastně role rady jako kontrolního orgánu. Tuším, že se na to ptal pan Vejhoda, je to tak.
Jinak si myslím, že k žádnému dublování nedojde. Beru etický panel opravdu jako spíše poradní orgán generálního ředitele a programových pracovníků Českého rozhlasu. Já jsem zatím neuvažoval o tom, kdo by měl ten etický panel tvořit, nicméně určitě budu chtít, aby jej tvořili lidé respektovaní napříč společností, profesionálové napříč, řekněme, různými oblastmi, v různých jiných oborech, než jsou jenom mediální záležitosti. Pokud jde o ombudsmana, já mám za to, že by bylo dobré, aby Český rozhlas měl směrem k posluchačům nějakou tvář, dobrou, kvalitní a třeba i řekněme populární tvář, která má důvěru posluchačů a která by vlastně se této agendě mohla věnovat. Už máte nějakou tvář vytipovanou? Nebo aspoň řekl byste její typus? Je to muž, žena, mladý, starý, tlustý, denký? To vám teď opravdu neřeknu, ale troufám si říct, a jedno, jestli to bude žena nebo muž, ale někdo, kdo přece už má za sebou nějaké zkušenosti, nějakou kvalitní profesní dráhu a je vlastně respektovanou osobností. Tudíž mám za to, že to bude spíše někdo letitější než mladší. Co je podle vás hlavním úkolem média veřejné služby? Tím hlavním úkolem je určitě nabízet kvalitní obsah. To myslím, že je zásadní, kvalitní zpravodajství, kvalitní publicistiku, kvalitní literární, dramatickou a hudební výrobu. To beru jako hlavní. Já bych byl velmi rád, kdyby se Český rozhlas v tom velmi komplikovaném světě, ve kterém dnes žijeme, stal důvěryhodným průvodcem posluchačů a občanů České republiky. Mluvíte o komplikovaném světě jako takovém, ale možná i o komplikovaném světě mediálním, ve kterém se ocitáme. Jak tady vidíte roli médií veřejné služby, zejména Českého rozhlasu a České televize? Já bych zejména stál hodně o, řekněme, spolupráci právě s Českou televizí. My si už dnes vlastně spolupracujeme na řadě projektů. Já si vážím v podstatě kolegů v České televizi a budu rád, když budeme společně některé věci prosazovat právě jako média veřejné služby. Já vidím tu situaci samozřejmě dnes velmi, velmi složitou, protože na jedné straně dochází k, řekněme, ztrátě monopolu těch tradičních médií, na druhé straně vznikají média nová, noví hráči na celém trhu, dochází ke koncentraci, řekněme, médií do různých vlastnických rukou. A já pořád vidím, že Český rozhlas by měl být takovým, řekněme, já si vypůjčím možná to slovíčko, ostrůvkem pozitivní deviace ve společnosti. To jste si vypůjčil, tuším, z prezidentova inauguračního projevu. Mám pocit, že to řekl pan prezident. A tohle říká nově zvolený generální ředitel Českého rozhlasu René Zavoral. Ještě jednou blahopřeju a mějte se hezky, nashledanou. Děkuji vám, nashledanou. Poslouchali jste mimořádně zařazený rozhovor s nově zvoleným generálním ředitelem Českého rozhlasu. Pokračuje odpolední Radiožurnál s Hankou Schánělovou. Radiožurnál. Radiožurnál. Každý den s vámi.
V Radiožurnálu teď budeme mluvit o přípravě na olympiádu v Riu. Ona může být náročná nejenom proto, že sportovci musí denně trénovat, ale i proto, že k tomu mnohdy mají poměrně kruté podmínky. Třeba jako kanoisté v Livigno, kde trénují kondici na běžkách. Do Itálie, kde ráno naměřil teploměr minus 22 stupňů, se vydáme v Radiožurnálu za chvíli. Abyste čekali, že se sportovci budou připravovat v prostředí, ve kterém potom budou třeba na olympiádě závodit. Neplatí to ale vždy, třeba kanoisté vyrazili do italského Livigna, kde je aktuálně zhruba o 50 stupňů méně, než bude v létě v brazilském Riu. Na teploměr jste nekoukali, kolik bylo ráno? No 22, já jsem byl na telefon. 22? No, tak my jsme tu kvůli běžické přípravě na běžkách. Je to hlavně kvůli nadmořské výšce, že je tady 1800 nad mořem, naháníme červené krvinky, a což už taková zima, jako já taky nejsem úplně nadšený z toho, ale moc mi to nevadí. Řekl Josef Dostál a společně s trenérem Karlem Leštinou vyrazil na necelé 2 hodiny na běžky. V Livigně jsou i další členové posádky čtyřkajaků a třeba také kanačtí kanoisté. Ty si ale Dostál nechal poodjet, částečně se připravuje po svém. No, zase musím se zasvězovat jak s trenérem, tak s mamku jsme potkali tady na svahu. A jinak zimní sporty mě baví a úplně v nich nevyniká jako někteří moji parťáci ze čtyřkák nebo ze skalanistiky, ale baví mě to. Pohyb je to přeci jen jiný, i když Josef Dostál, jedna z tváří projektu Radiožurnálu Olympijský rok, zas tak velké rozdíly nevidí. Tak já jsem vlastně i teď na vodě, no, akorát i ta voda zmrzla. Směje se dvojnásobný mistr světa a také bronzový medailista se čtyřkajakem z Londýna. Odpočet dní do olympijských her načal poslední 200. V přípravě půjde do tuhého. A i proto je aktuálně pro Josefa Dostála těžké překousnout nejen teploty pod minus 20 stupňů, ale i nadmořskou výšku.
Letos je to trošku taky obtížnější, protože jsme zajeli trochu jiný program. První den jsme šli místo sjezdovek na běžky a to mě docela vyčerpalo. No a co se týče té zimy, to je jenom otázka oblečení. Jo, tak ani ty jägerovky jsem si nebral, takže... Ne, jo. Ne. Z Livině, František Kuna, Radiožurnál. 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 Každý den s vámi. Z Radiožurnálu uslyšíte, že také tenis má své gentlemany a nemusí to být jenom Roger Federer. Francouzský tenista Jean-Wilfried Tsonga dnes na Australian Open přerušil hru a pomohl sběračce míčku, kterou míček trefil do obličeje a udělalo se jí nevolno. Nabídl jí rámě a opatrně ji odvedl na kraj kurtu. Tsonga je teď hrdinou všech sociálních sítí a asi všichni mu prominuli, že v utkání vyřadil domácího tenistu Omara Jasika 3-0 na sety. Po 19. hodině už u nás začíná večerní Radiožurnál, provede vás Zuzana Burešová. Všem přeji hezký večer a posílám ještě Miroslava Žbirku.
odpoledního strany Žurnálu. Psycholog Jan Ženatý má jako jediný v Česku certifikát na školení tzv. Ekmanovy metody. Ta umožňuje číst z tváře skryté emoce a odhalovat nepravdy. Dokáže takto vyškolený člověk nahradit i detektor lži? Mají stavy lidské duše opravdu zákonité odrazy v naší tváři? A v jakých profesích se nejvíc hodí včas poznat, že druhý lže? Poslouchejte zítra po 10. hodině. Ptejte se i vy na Facebooku a na webu host.radiožurnál.cz. Radiožurnál. Radiožurnál. Každý den s vámi. Dnes večer v České televizi. ČT1. Premiéra talk show Kateřiny Cajdhamlové, tentokrát na téma chřipka a nachlazení. Doktorka. ČT2. Další díl amerického seriálu ověnčeného Zlatými globy a cenami Emmy. Dům z karet, hlavní roli s Kevinem Spaceym. A ČT Art. Plácido Domingo zpívá árie z oper, které se vážou k proslulému andaluskému městu. Podsta země. Středa s Českou televizí. Radiožurnál je 19 hodin. Jsou tu zprávy a Tereza Tomášková. Na 5 let do vězení poslal soud českobudějovického exprimátora Juraje Tomu. Evropa má podle Nizozemska maximálně 2 měsíce na to, aby zvládla uprchlickou krizi. Jinak je ohrožený Schengen.
běžkyně na lyžích Eva Brabcová Nýveltová chystá návrat do světového poháru. Na dálnici D1 brzdí provoz nehoda na 186. kilometru směr Praha. A počasí zítra bude polojasno až oblačno, na horách na severu místy slabé sněžení. Teploty -5 až -1 stupeň. Radiožurnál Zprávy. Víme, co se děje. Bývalý primátor Českých Budějovic Juraj Toma má jít podle krajského soudu na 5 let do vězení. Má také zaplatit škodu 12 milionů korun. Důvodem je to, že v roce 2010 podepsal dodatek ke smlouvě o dodávkách počítačového vybavení. Rozsudek zatím není pravomocný. Soudkyně Olga Smrčková uznala bývalého primátora Juraje Tomu vinným. Podle ní měl před podpisem dodatku mít souhlas rady města. Ten ale neměl a dodatek podle jejího názoru výrazně mění původní smlouvu z roku 2007. S tím nesouhlasí Tomu obhájce Josef Dvořák. Obžalovaný Toma nemohl vědět o tom, že jde o novou smlouvu. Nevěděl to nikdo. S rozhodnutím soudu souhlasí státní zástupce Václav Průcha. Soudce v zásadě plně ztotožnil s tím závěrečným návrhem. Státní zástupce si ponechal lhůtu na odvolání, aby mohli ještě prostudovat písemné vyhotovení rozsudku. Tomu v obhájce Josef Dvořák se odvolal i hned. Z Českých Budějovic Martin Pokorný, Radiožurnál. Země Evropské unie musí podle Nizozemska zvládnout uprchlickou krizi během příštích 6 až 8 týdnů. Řekl to nizozemský premiér Mark Rutte, jehož země teď unii předsedá. Naznačil, že pokud to státy 28 nezvládnou, je v ohrožení existence volného pohybu v rámci schengenského prostoru. Podle Rutteho musí země unie naplnit už přijaté dohody, jako je zlepšení ochrany evropských hranic. Kromě toho se podle něj musí unie dohodnout s Tureckem, aby začalo skutečně zadržovat co nejvíc uprchlíků a migrantů na svém území. V Turecku jsou teď víc než 2 miliony běženců z jiných zemí. Pro zvládnutí krize je podle Rutteho potřeba i to, aby začal fungovat systém povinných kvót na přerozdělování uprchlíků dohodnutý v září. Z Bruselu Ondřej Houska, Radiožurnál. Společnost Unipetrol, která vlastní čerpací stanice benzina, převezme v Česku 68 stanic konkurenční značky EMV. Posílí tak své působení na trhu s pohonnými hmotami, kde už je v současné době lídrem. Po dokončení obchodu stoupne počet jejich prodeje na více než 400. Cenu, za kterou čerpací stanice EMV společnost koupí, nechce Unipetrol zveřejnit, říká jeho mluvčí Mikuláš Duda. V tuhle chvíli ta transakce ještě podléhá schválení antimonopolního úřadu. Obě strany se zavázaly dokončit tu transakci do 2 let po schválení. My do budoucna plánujeme tyto čerpací stanice provozovat pod značkou benzina. Hlavním nádražím v Praze by už vlaky měly projet bez problému, informuje o tom web Českých drah. Provoz na nádraží zastavila porucha zabezpečovacího zařízení. Technici už ji odstranili. Některé spoje můžou mít kvůli závadě ještě zpoždění. Běžkyně na lyžích Eva Vrabcová Nýveltová chystá návrat do světového poháru. Po zdravotních problémech s metabolismem už začala s přípravou. Víkendové závody v Novém Městě na Moravě sice ještě neabsolvuje, ale podle trenéra Petra Steinbacha by ještě část letošní sezóny stihnout mohla. Byla na rekondičním pobytu na Kanárských ostrovech. Myslím si, že do světového poháru se určitě chce vrátit. Dělá proto v podstatě úplný maximum. Momentálně tento týden už byla i na lyžích. Teď si myslím, že na tréninku na místečkách. Důležitý pro mě tak je to, že Eva je zdravá, že prostě trénuje a že se připravuje prostě směrem ke světovému poháru a věříme pevně, že naskočí ještě do toho poloviče sám. Víkendový světový pohár na Vysočině naopak možná stihne Lukáš Bauer. Ten v aktuální sezóně neodjel kvůli zlomeným žebrům ani jeden závod. Zelená vlna, doprava aktuálně. Dopravní nehoda na brněnské dálnici a omezení na plzeňské D5C teď podrobně. Na D1 na 186. kilometru směrem na Prahu došetřuje policie nehodu, ale kolona už se rozjela. Projíždí se plynule. Trasa Turnov-Liberec. Rychlost přes Turnova na Liberec, pasažerský kopec, to je úplně tady 5 cm sněhu na silnici, opět to tady stojí. Máme to tady kamiony, tady hrubou kopci a je strašná vánice, a viditelnost, tak se přidali lidi bacha. No, pozor si dejte i na plzeňské D5. Plus 3 km ve hrubou sněhu, jak na rozhledu zpátky, plus tý sněžení, leží sníh na silnici, dosti do klouže a autéry kolem 80. A klouže to i na trase Slavkov, Brno, v kopcích stojí kamiony. Tolik doprava aktuálně. Zelená vlna. Zavolejte i vy. 812-2012. Počasí. Zítra bude polojasno až oblačno, na horách na severu místy slabé sněžení. Teploty -5 až -1 stupeň, na horách kolem -9 a mírný
později odpoledne a večer slábnout. Pro zprávy začíná večerní radiožurnál se Zuzanou Burešovou. Dobrý večer. Venku už teď přetuhuje, opět nás čeká mrazivá noc. Například na horách dnes ráno naměřili minus 30 stupňů Celsia. Rekord z roku 1929, kdy bylo kolem minus 42 stupňů, ale zatím stále odolává. Uvidíme, nebo spíš pocítíme, co přinese dnešní noc. Přeji vám dobrý poslech večerního...